Dámy a pánové, zdravím a vítám vás všechny u dnešního videa. Konečně jste se dočkali, máme tady druhou část, neboli dalších 5 epizod z finální řady seriálu Cobra Kai. Já už jsem je všechny viděl, hádám, že vy taky, no a v dnešním videu se o nich dopodrobna pobavíme. Ještě předtím, než se na to ale vrhneme, tak vás samozřejmě musím upozornit, že v tomhle videu se budou objevovat celkem důležitý spoilery. Takže pokud jste druhou část ještě neviděli, tak tady to video radši vypněte. Každopádně já teda doufám, že vám dnešní video bude líbit, pokud jo, tak určitě dejte like a přihlašte odběr na tady ten kanál, pokud ještě nemáte. Zároveň si zkontrolujte, zda máte přihlášený follow na mém Instagramu, když tak první odkaz dole v popisu videa. A nyní bez dalšího kecávání, pojďme konečně na to. Druhá část začíná přímo tam, kde skončila první. Turnaj Sekai Takai oficiálně započal a my už od samotného začátku sledujeme, jak si Miyagi-Do nevede dvakrát moc dobře. Jelikož se Tori oficiálně přidala ke Cobra Kai, tak jsou z toho všichni z Miyagi-Do mimo. A nejvíc samozřejmě Robbie. Do toho se oficiálně seznamujeme se třemi novými postavami. Nebo jako takhle, těch nových postav je samozřejmě víc, ale tyhle ty tři mi přišly asi jako ty nejdůležitější. Do hry vstupuje tým jménem Iron Dragons, kteří v prvním kole totálně rozdrtí Cobra Kai a v průběhu těch 5 epizod se dost zbližují s našimi hlavními hrdiny. Někteří možná až moc. Zara a Axel jsou dva noví bojovníci, kteří už v minulosti v turnaji Sekai Takai účinkovali. A tak se dá samozřejmě očekávat, že naše parta z Miyagi-Do se bude muset přestat zaobírat Cobra Kai a pořádně zamakat. No a zbylí 4 epizody. Silver se vrátil, Daniel zjistil pravdu o mistrovi Miyagim a řekl: It's not the Miyagi-Do way! Ne, kecám. Zara spala s Robim, Chosen spal s Kim Dayan, Axel chtěl políbit Sam, ale ta ho odmítla. Hawk se usmířil s Dimitrim, Devon řekla Kennemu pravdu, Kenny se usmířil s Antonem a účastnil se Sekai Takai. Robbie porazil Kwona, Kwon se nasral, vypukla velká bitva, která se vysílala po celém světě, Kwon spadl na Chrisovu dýku a umřel. Huh. No ty vole. Takže tohle by byl ve zkratce celý příběh druhé části. No a musím říct, že až na pár příběhových linek se mi těch 5 nových epizod extrémně líbilo. Konečně jsme se dočkali těch propracovaných soubojů, kterých fakt nebylo málo. Každý souboj jsem si neskutečně vychutnával a kdybych měl říct, který se mi líbil ze všech nejvíc, tak to bude buď Robbieho souboj proti Kwonovi, nebo Miglův neskutečný výkon ve 2v1. Chvilkama mi bylo až dokonce líto, že se tam spíš řešili takový ty postranní zbytečný potyčky, jako právě zmiňovaná noc, kdy se Chosen vyspal s Kim Dayan, než aby nám těch soubojů dali mnohem víc. Vůbec jsme třeba neviděli, jak by pokračoval souboj Sam a Tori, nebo i Miguel mohl těch zápasů dostat mnohem víc a zkrátka mi přišlo, že některé ty části byly fakt o ničem. Chápu sice, že pro Daniela je ta pravda o mistrovi Miyagim extrémně důležitá, ale mě osobně ta jeho výprava za všemi těmi informacemi vůbec nebavila. A fakt díky bohu, že se tam vrátil ten Silver. Ačkoliv jsem ten jeho návrat tak nějak čekal, tak i přesto jsem za to strašně rád a zase do té show přineslo nějaký to napětí a drama. Když už mluvím o napětí, tak je třeba určitě zmínit tu příběhovou linku, jak se musel Johnny společně s Miguelem vrátit zpátky do All Valley, poněvadž Carmen měla zdravotní problémy. Už jenom ta samotná scéna v letadle, kde se Miguel naštval na Johnnyho a potom si to následně všechno vyříkali, byla extrémně dojemná a rozhodně patří k jedním z mých nejoblíbenějších scén z celého seriálu. No a když už je řeč o dojemných scénách, tak je určitě třeba zmínit i tu scénu před zápasem s Cobra Kai, kde se všichni z Miyagi-Do společně namotivujou. Nebudu lhát, u téhle scény jsem měl slzy na krajíčku. Celkově je extrémně šílený, že tady to je teprve druhá část a už teďka nám tady dávají takový extrémní dojemný scény, když přitom nás čeká ještě část třetí. A u tý asi fakt budu brečet jako mimino. Takže ve finále, co se týče tady těch 5 nových epizod, tak jako takhle. Jsou rozhodně lepší než ty, co jsme viděli v první části, ale
pár věcí by se u nich našly. Tak například celá první epizoda druhé části je víceméně rekapitulace věcí, co se v první části staly. Řeší se tam vztah Robiho a Tory, Dimitri furt dokola vytahuje MIT, Devon se cítí špatně kvůli tomu, co udělala Kennymu, Miguel je naštvaný, že není kapitán a zkrátka je to až moc dlouhavý a ten čas by mohl vyplnit i něčím novým. Chápal bych, kdyby od první části uplynul třeba rok, jo, že prostě by nám chtěli zrekapitulovat, co vše se v první části stalo. Ale reálně to jsou jen 3 měsíce. Já si perfektně pamatuju, co vše v těch epizodách bylo a zkrátka mi to přijde jako škoda a většina té 6. epizody je fakt o ničem. Já osobně bych byl například velice rád, kdyby nám dali vícero scén se Zarou a Axlem. Jakožto nový postavy byly představeny hodně dobře. Oba dva měli ve druhé části podstatnou roli, Zara teda byla převážně jako sok pro Tory a Axel se zamiloval do Sam, takže se z něj automaticky stal i sok pro Miguela. Do toho potom i ten samotný Sensei Wolf, který byl jako za mě extrémně děsivej, do toho ještě když jsme viděli ten jeho backstory, jak se seznámil se Silverem a celkově jak se do toho Sekai Takai dostal. Za mě to bylo fakt šílený, bylo to i hodně temný a zkrátka jsem si tu jeho postavu zamiloval. Sice si nesedl úplně s Johnem, takže od nich asi očekávám ve 3. části nějaký ty fighty, ale víceméně všechny 3 postavy byly prostě představený dobře a já se nemůžu dočkat a upřímně doufám, že od nich ve 3. části uvidíme něco víc. Mimochodem ještě u toho Axla, tak ten mi extrémně, ale jakože extrémně připomíná Ivana Draga z Rockyho 4. No, jenom se podívejte na ten jeho výraz, který měl snad v každý scéně, ve který byl. Každopádně, dámy a pánové, 2. část byla v několika ohledech naprosto přelomová. Ať už v těch samotných soubojích, který byly jako jednoznačně promakanější, tak i u samotných postav a jejich příběhových linek. Je strašně dojemný vidět, jak se tady ten seriál za těch několik let a za těch několik řad stále a stále zlepšuje, jak se všechny ty postavy měněj, jak si uvědomují svoje činy a svoje následky a zkrátka, jak se celý ten příběh postupně uzavírá. Jak už jsem dneska zmínil, tak 2. část skončila smrtí Kwona, což pro mě osobně byl fakt jako veliký šok a doteď nemůžu uvěřit tomu, že scénáristi se opravdu rozhodli zabít svoji první postavu. Fakt jsem nečekal, že 2. část skončí s ještě větším cliffhangerem než ta první a osobně si opravdu nedokážu představit, co si pro nás připraví ve 3. části. O tý se mimochodem v poslední době šíří jistá teorie, která sice zatím ještě není potvrzená, ale myslím si, že v následující době se už konečně odhalí, kdy tady ta 3. část má vyjít. Zatím se teda mluví o 13. únoru příštího roku. Zda to je pravda, zjistíme v následující době. Nicméně mně se teda těch 5 nových epizod extrémně líbilo, asi jsem si je užil o něco víc než v 1. části, jelikož každá epizoda byla jen lepší a lepší než ta předchozí a zkrátka se už prostě nemůžu dočkat na to velkolepé finále, které nás čeká ve 3. části. No tak jo, dámy a pánové, jsme oficiálně na konci dnešního videa. Dneska jsme se teda společně podívali na 5 epizod, neboli na 2. část finální řady seriálu Cobra Kai. Já teda doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, tak určitě dejte like a přihlašte odběr na ten kanál, pokud ještě nemáte. Do komentářů teda napište, co na 2. část říkáte vy, jestli si myslíte, že byla lepší než ta první, nebo jestli 1. část byla lepší, takže určitě pište, já si to mile rád přečtu. Děkuju vám moc za veškerý komentáře a celkově za všechny ty ohlasy, který u tady toho seriálu a který u mých videí na tady ten seriál dáváte. Moc se omlouvám za tu pauzu, jelikož prostě chtěl jsem si na tady tý recenzi dát fakt záležet a vím, že vychází třeba až skoro měsíc po tom, co tady ta 2. část byla oficiálně oznámená, ale prostě ten čas jsem bohužel neměl, ale i tak doufám, že se vám video líbilo a již brzy se snad opět uvidíme u nějakého dalšího videa. Do té doby se mějte krásně a zatím čau čau.